Evropská unie prožívá nejkomplikovanější týdny své existence. Šéfové států a vlád zemí eurozóny se snaží zatím marně řešit dluhovou krizi, kterou sami kvůli své politice způsobili. Krize ohrožuje budoucnost eura i další výhledy ekonomické stability v Evropě. Problémy se kumulují desetiletí a bylo by naprostou iluzí, kdyby si někdo myslel a doufal, věřil, že to bude rychlé řešení a jednoduché řešení s jednou, dvěma, třemi proměnnými. Těch proměnných je obrovské množství, žijeme v dynamickém světě, který se vyvíjí bez ohledu na to, co se děje v Evropě, bez ohledu na to, co se děje s eurem, čili to řešení bude dlouhodobé a zatím není jediný náznak, že by se sahalo ke skutečnému řešení, ale spíše k odkládání toho, čemu říkáme řešení. Já si vůbec netroufám tvrdit, jaký vývoj eurozóny bude za týden, co se bude v eurozóně dít za týden nebo za 14 dnů, natož za několik měsíců. Vezmu-li v úvahu, že tento týden zcela překvapivě francouzský ministerský předseda Fillon předložil velmi robustní plán škrtů, což se od Francouzů vůbec nečekalo. Takže možná i Francie začíná mít nějaké problémy, nebo možná Francie chce dělat nějaké předběžné kroky. No, každopádně ten vír je zřejmě vtahuje a ta situace bude velmi třaskavá. Já neočekávám klidný vývoj eurozóny. O krizi v eurozóně se v Praze odborně diskutovalo, a to díky novému think tanku ISEP. ISEP je nová organizace, chceme být velmi dynamičtí, chceme spolupracovat s mladými lidmi, ale zároveň my chceme předávat zkušenosti z akademické sféry od akademiků, kteří tady dneska třeba přednášeli. Do okamžiku před pár dny se všichni analytici domnívali, že k případnému pádu eurozóny dojde tak, že zkrachuje Řecko, ty jeho problémy se přesunou do dalších zemí, ty začnou mít potíže, nakonec nějaká země vystoupí z eurozóny, výsledkem bude tedy nejenom výstup některé země z eurozóny, ale i určitá hospodářská krize. Nakonec to teď vypadá, že trhy, dejme tomu v úzovkách, propadly panice, začaly se zbavovat těch italských a španělských dluhopisů a k tomu krachu v úzovkách eurozóny může dojít ještě dříve, než zkrachuje samotné Řecko. Já považuji přínos těchto diskusí především v tom, že jsem přesvědčen, že to je téma, které lidi zajímá. Pustí si televizi, čtou noviny, slyší v rádiu a podvědomě cítí, že se to týká jejich úspor a jejich stylu života a možná i jejich budoucích nároků, co můžou chtít, určitě zaměstnanosti, nezaměstnanosti. Já myslím, že se toho lidé podvědomě obávají a je třeba o tom mluvit. Určitě ISEP chce pokračovat v těchto konferencích a v podobných akcích proto, abychom české veřejnosti zprostředkovávali témata, která nás velmi ovlivňují, která dopadají na každého z nás. A toto fórum, které zde bylo, tak přesně ukázalo, že po těchto akcích je v České republice velká poptávka a my budeme pokračovat samozřejmě i nadále v podobných konferencích, jako byla tato.